Čau, já si tam u nového videa a tentokrát je to konečně povídání o humbuku. Já už tady k tomuto video natáčím po třetí a doufám, že už mi v tom nic nebude bránit, nic překážet a že to vyjde. Tohle to byl můj třetí humbuk fest, když nepočítám ten, který byl minulý rok, ale to jsme se neviděli, bylo to online, takže já to ani moc nepočítám. Takže můj třetí humbuk fest a musím říct, že byl naprosto skvělej, neskutečně jsem si ho užil a těším se na další. My jsme ráno vstávali docela brzo, protože nás čekala dlouhá cesta vlakem, ale to vstávání šlo vlastně v pohodě. Potom jsem se musel otestovat a už nás čekala cesta vlakem do Prahy. Z hlavního nádraží jsme jeli metrem na zastávku Vyšehrad a už jsme byli u kongresáku. Docela rychlý, co? Už tam se to začalo hromadit lidma a já už jsem začal být nervózní, protože moc lidí. Dostal jsem se do kongresáku a vyjel jsem ty známé eskalátory, které vás dovezou tam, kde se děje všechno zajímavé a jste ve středu dění. V tu chvíli jsem byl hodně nervózní a takový jakože zmatený, a protože všude moc lidí a všichni se spolu bavili a já tam jakože... Teď jsem přišel a nevím, co mám dělat. Tak jsem udělal tu nejoriginálnější věc, co dělají snad všichni, aby se necítili ve společnosti trapně. Šel jsem na telefonu. Nebo spíš dělal jsem, že jsem na telefonu. No ale potom už jsem se tam pomalu začal potkávat se skvělými lidmi. Jako první jsem se tam potkal s Aničkou, která měla naprosto skvělý cosplay Daenerys. A my jsme si řekli, že bychom mohli udělat jako nějaký epický záběr, jakože hra o trůny, oheň, draci a takhle. Zapomněli jsme na to, ale... Já jsem si řekl, že vás o to nemůžu ochudit a že si nějak poradím, takže... Dracarys. Potom jsem tam potkal Klárku a Áďu. Já jsem je viděl na svém prvním Humbug Festu, což byl třetí ročník. A stalo se to nějak tak, že jsem vlastně Áďu urazil. Spíš jsem urazil její kolej. Protože ona je v Mrzimoru a já jsem Mrzimor urazil a vlastně jsme se takhle seznámili. Letos mi to ovšem vrátila, protože mi řekla, že jsem býval roztomilej. Chápete, jako býval roztomilej. Ale jako já jsem to bral jako ze srandy a neurazilo mě to, takže v pohodě. Dále jsem tam potkal Áďu, která měla naprosto úžasný cosplay. Za tohle jako fakt klobouk dolů, protože vyrobit ten cosplay... Nalíčit se takhle a vydržet v tom celý den. Wow, smekám. No a když už jsme u těch cosplayů, tak další, kdo měl naprosto úžasný cosplay, je Míša, která šla za Zlobu. Na té fotce ten cosplay vypadá skvěle, ale naživo vypadal ještě mnohem líp. Protože vy, když tam pohybujete v tom areálu a potom tam vidíte, že tam jako pochoduje někdo celý v černém, s černými křídly, tak je to... Sakra epické. No a s Míšou máme takovou fotku. No, když jsme se fotili, tak mi Míša řekla, tvář se bedes. Vzniklo z toho tohle. Díky tomuhle jsem zjistil, že se neumím tvářit bedes jako jenom takhle, že asi to chce nějakou průpravu delší. No, takže tohle je můj bedes výraz. Nevím, jestli si to pamatujete, ale čtenář Adam jednou na svém Instagramu dělal souboj bookstagramu. A já jsem tam byl taky, bylo to myslím někdy na jaře, ale teď nechci kecat. No a my i po tom skončení jsme mezi sebou jako ten kontakt jako kdyby nestratili a pořád jsme si psali a takhle. Takže jsme se tam všichni chtěli potkat. Nebo všichni, spíš ti, kteří na tom humbuku byli. No a máme spolu takhle skvělou fotku. Jsem tam já, Anička, Anet, Romča a Standa. Musím říct, že se skupit nás všechny na tu fotku bylo dost náročné, protože jsme se potkávali jako tak na přeskáčku a vždycky jsme od sebe odešli, pak jsme se zase potkali. No, nejtěžší to bylo se Standou, ale to se není čemu divit, když byl ambasador a měl aj potom nějaké besedy, takže to bylo složitější, ale tak. Našli jsme si čas na to udělat si tuhle tu fotku a aspoň jako na chvilku spolu pokecat a bylo to super. No a potom máme ještě takhle společnou fotku s Mončou. Dále tady musím zmínit Péťu Podolovou, se kterou jsem tam strávil skoro celý den. My jsme se poprvé seznámili, myslím, na čtvrtém humbuku, to byl můj druhý. No a tam jsme se poprvé viděli. No a tenhle ten humbuk fest jsme tam spolu strávili dost času. No a při té příležitosti jsem si tam zašel do toho malého knihkupectví, šel jsem tam přímo s Péťou, koupil jsem si tam její knihu a rovnou mi ji podepsala. A kdo z vás může říct, že byl s autorkou v knihkupectví, koupil si tam tu knížku od té autorky a hned vám tu knihu podepsala?
Kdo? Já tady mám účtenku ještě. Každopádně tady je důkazní materiál. Péčo, jakou knihu by si mi doporučila? Propagace. Mám si ji vzít? Jo. Jo? Tak jo. Samozřejmě tady, jo? Tady tohle místo. Dobře, tak jdeme do toho. Teďka jsem v módu vymyslí nějaký dobrý věnování. Mám v hlavě piliny. Musím říct, že ta obálka je naprosto nádherná a Péťa mi tam dala podpis i s věnováním, ale to vám tady číst nebudu. Takže já bych tímto chtěl Péti za to poděkovat, za tohle setkání a musím říct, že na to, jak jsme tam spolu byli dlouho, tak jsme si neudělali žádnou společnou fotku. Dále mám i fotku s autorkou Lynn Rinnow, která napsala knihu Kroniky prachu a musím říct, že tohle je tak neskutečně sympatická osoba. Sleduju ji i na Instagramu a je neskutečně milá, takže jsem rád, že mám s ní fotku. U toho knihkupectví tam byla taková velká stěna, kde jste si mohli napsat svůj Instagram a mohli jste si tam jako někoho najít, někoho dohledat. Já jsem si tam taky napsal svůj Instagram, protože self-proma není nikdy dost. No a teďka jdeme na besedy. Já jsem za ten den stihl jenom dvě besedy, ale upřímně mi to vůbec nevadí. Jedna beseda byla s dvěma autory a od toho jednoho jsem si já i koupil knížku, a to Arila, Stříbrné město od Radka Starého neboli Steragdaryho. Já jsem tady kvůli tu knížku neměl vůbec v plánu si pořizovat, protože jsem si říkal další youtuberská knížka. Ale tohle je fantazie, takže jako důvod, proč si to přečíst, byl hned jasný. A dále autor na té přednášce nebo na té besedě působil strašně sympaticky, takže jsem si říkal, že tu knížku chci. My jsme tam potom aj chviličku pokecali a bylo to strašně super, jenom měl z nějakého důvodu pořád jako tendenci mi říkat všemi jmény kromě Marek, ale tak to se může stát, já si to neberu osobně. Já jsem si tu knihu koupil už podepsanou a Radek mi tam ještě dal věnování. Jinak ta obálka je naprosto nádherná, teďka myslím vyšel třetí díl a nejsem si jistý, ale myslím, že už je i poslední. Takže se na to moc těším a všechny ty obálky jsou naprosto boží. No a jako druhá beseda byla beseda o cosplayích. Pro všechny lidi, kteří se věnují cosplayím a dělají cosplay, tak všechna čest, protože já bych tady k tomu to nezvládl. A to, co někteří lidi dokážou vytvořit, je naprosto neskutečné. Takhle to na té besedě nějak vypadalo. Neměl jsem úplně nejlepší výhled, protože mi tam překážel sloup a za tím sloupem byla Áďa. No a tímhle s tím už by ten den pro mě skončil, pak jsem šel už jenom na Václavák, na Starbucks a už jsem jel pak domů. Tenhle ten Humbug Fest byl pro mě odlišný jak ty ostatní, protože tentokrát jsem tam nejel sbírat podpisy, ale jel jsem tam za lidma pokecat a seznámit se, protože tím, jak minulý rok Humbug Fest nebyl, tak mě to strašně chybělo. A jsou lidi, které vždycky na tom humbuku opakovaně rád vidím a rád s nima prohodím aspoň pár slov, protože to je velká akce a jsou tam spoustu lidí a je tam toho tolik, že toho času někdy není moc. Takže já bych chtěl moc všem poděkovat za to, že jsme pokecali, že jsme se mohli vidět a třeba mám s nima i fotku. A právě bych chtěl poděkovat i těm lidem, kteří přišli za mnou pro fotku a pochválit mi moji tvorbu, nebo mě jenom pozdravit, udělalo mi to neskutečnou radost. V těchto situacích si vždycky přijdu jak nějaká celebrita, hvězda a někdo megaslavnej. Přijdu si hustě. Tohle byl vtip samozřejmě. Z části. No a pokud na tohle video kouká někdo, kdo má se mnou fotku a neposlal mi, tak budu rád, když mi pošle na můj e-mail, který je dole v popisku, protože já bych si ty fotky chtěl všechny uložit. No a tohle už by bylo pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Doufám, že jste si Humbug užili. A vy, co jste tam nebyli a nebyli jste na žádném jiném ročníku, tak to musíte napravit, protože tahle ta akce je fakt skvělá. No a ta cesta domů byla taková, že jsem si pouštěl písničky a přemítal jsem si v hlavě celý ten den a bylo to fakt skvělý. Takže tímhle už bych tohle video ukončil. Doufám, že se vám líbilo a uvidíme se zase u nějakého dalšího. Čau.